Jo, to je těhotná, bacha na ní. Dej se tak poštáhnu, že jdu. Ticho, já jsem těsta! Já jsem matka! Espanjero! Obře! Jo, jdi ten poštáh po hlavu. Ne, taky. Já jsem se vypojila. Ale, měla, skončila. Zavírej, Ondra! Já nevím, napiš... Ani tam nevím! Ondra, ještě zavře! Zavřej, Ondra! Zavřej! Marka! Čaj nám se zubu, hajzlu! Moniko, chceš to držet? Promiňte, po vás ti povídám. Tak já jsem se nalazit.
Po ślubie piczkowy. Widzicie, jak jeszcze rozsykacie to liwko, tak was rozsykam taki. Pani spi pastela. Pani spi pastela. Madej. Jo, Moniko, kde jsou ostatní plakáty? A to je srovna. Což na ně? I zła sama, wolę. Nie, mobil mi padne. Kurwa, ten ten pořád. Co je mój? No, jen to řekli. Let's go.